Čtra pas. Takže vážení a milí, já vás tady vítám u dalšího Destiny. Samozřejmě budu hrát co-op a budu hrát s Kiritem a vždycky, když tam bude, Kirito, jedeme co-op, nebudeme tam dávat čísla. Prosím tě, chvilku vydrž. Nebudeme tam dávat čísla, prostě jedeme co-op s Kiritem. Tak, no, teďka jsi mi zadrh větu. Kolikrát se musí bejt. Jo. A dneska je to s pivíčkem. No, bude sranda. Doufám, že budou nějaký dobrý reakce a kdybyste náhodou chtěli a budu moc rád, že mě pomůžete s tím, aby byly čistější streamy, protože pak budu moc více napresovat do toho procesoru v OBSku při svém internetu víc, větší kvalitu, budu moc říci, že jo, takhle prostě budeš fungovat a ten výstup bude trošku jiný. To určitě. Tak. Toť asi všecko. Já se teda přepnu do hry. A teďka nevím, jestli jsi je pozdravil. A když ne, tak zdravím ještě jedno. No tak jo. Aby se neřeklo. Jo, jinak nezapomeňte psát. Samozřejmě budeme u chatu. A věřte tomu, že to bude tak hodinu deset maximálně bude stream. Nebo nebudu vám prozrazovat, jestli je to stream nebo premiéra. Přijdete na to? Já doufám, že jo. Nepřijdou. Vlastně oni nepřijdou vůbec, takže na to nikdo nepřijde, tak už to zase bude záznam, ach bože. No, no. To je pravda, to máš pravdu. Jo, dneska jedem takhle decentně, žádnej overlay, nic takového tady nečekejte, jo. Já se pořád stejně koukám na ten chat, jestli tam někdo napíše, jo. Třeba ti tam někdo napíše? Třeba jo. Ale asi hra se mi bugla, já jsem byl docela dlouho mimo, když jsem šteloval. Tak. No já ji teda zavřu a pustím ji znova. Pust? Mám jí pustit na pastvu? OK. To víš. To víš, já nevylezu, vejš. Zavřít okno. Okno! Tady mají okno, ne okno. Destiny. Fakt, normálně okno jsem tam měl. Já nevím, mám nějak blbě kameru. Jo, jinak se mnou tady bude medvídek, ještě jako naše podpora, tak. Trošku blbě oříznutý náhleďák. Je škoda, že nemůžu najít původní vlastně můj náhleďák, který je tady na to Destiny, protože tenhle je rozpitvaný, sice máme novou. O, oh, haleluja, teďka máme neděli. Ne, bohužel máme sobotu 12. Tak proto nemůže být čistý. Jo. Já nevím, jestli koukám do kamery, když se podívám doprava, co jestli píšete, tak vy nepíšete. A pokud si nedáte zvoneček, tak už příště nebudete vědět, že vůbec něco takového bude. Musíme samozřejmě vydržet. Vydržej i sloni, Kirito. Mhm. Co je, ty tam máš nacpaný špejle v uších. To je v nosu. Yeah. Ne. Já nevím, jestli mám dost velkou kameru, já mám tak, já bych řekl 3 cm, ale na tom to bude vypadat určitě jinak, že jo? No, jasně. Vždycky to vypadá jinak. No. Docela mě prdí to, že mi to tady ukazuje jenom tu úvodní bílo-šedivou s tím kruhem obrazovku. Hm. No, tak. No, já jsem se musel napít, aby se vůbec něco dělo, že jo? No. No, jasný. To bude perfektní. To bude perfektní. Dneska budeme plnit zase další, co budeme plnit? Další mise? Nebo pojedeme nějaký fight? Už jsi trošku nelevlenej, co jsi mi říkal? No, ale ty seš víc. Ty seš furt větší level, než já jsem jeden. Takže vlastně Master Noob a má větší level. To tak bude, co?
Jsem neřekl, ale dostávám pěkně na prdel. Jo. Já mám 85, vlastně jsem nebezpečný. No. No, záleží taky, co ti padne za loot, že jo. Jinak lidi stále řeším to, aby se mi nerozpixlovala kamera. Dneska to bude úplně 100% hit. Takže nezapomeňte hitovat, hypovat a všecko. Už se blížíme, když vám to ukáže, já jsem to schoval, kde pak to je, kde pak jsi schovaný, no, kde pak jsi, no. Tady, tady to je. Tak. Dělej, tadada. Už máme půlku za sebou, tak teďka by se to tady mohlo napravo takhle. Tam. Ono je to opačně. A začít plnit. Samozřejmě nechci to po vás celý, ale ten procesor to je 3 měsíce mých vejplat, jo. No možná 4, možná půl roku. Taky jsem přemýšlel nad tím, dneska jsem jel vlakem, pak jsem se vracel a když jsem se vracel k vlaku, a teďka dobře poslouchej i ty, že bych, udělal, že bych zkusil nakreslit další animáč, protože tam to bylo tak jako... Jo, neumím moc kreslit, ale bylo by to v autoškole. Maser jde do autoškoly. Víš, jak to? Ono nějakých 350 obrázků na jednu minutu, co si tak nějak matně vzpomínám. Je docela těžký. Já ne. Takže přidáš si mě, friendly. Nebo friendly. Friendly přidáš si mě. Kdo? No ty. Ty seš, teďka kde seš? Seš, nejseš. Ty seš na Titanu, že jo? Na, asi jo. Teď ti to zrovna neřeknu. Máš sirénu? Sleduješ sirénu nebo ne? Tam jsme vlastně včera skončili. Nikdo nepíše, já to tady... Ach jo. Cože nějaký ty donaty? Lidi, na chvilku vypnu kameru. Jo, a já mám rozhozený obraz a to se mi nelíbí, takže já to musím poupravit. A, dechni. Pak jo. Ctrl F. Ježišmarja, co mi to provedlo, vidíte to. Vlastnosti, jasnosti, máme vlastnosti. Takže, já musím přidat filtr. Filtr. Já jsem řekl filtr. Ne, řekl jsem filtr. Jako builder, tak filtr. Měl jsi říct filtr. Ano, měl jsem říct si filtr. Ořizionnutí, odsazení a škálování poměr stran. Tak, 720, doufám, že to nebude zlobit. Cože? Jako vážně? OMG. Oh, mi to celý rozházelo. No to je docela problém. No to je nefér, no. Takže mobilní hry, chatbox, overlay a... Jsem mrtvý. Jo. Tak asi tě invitnu, aspoň tu misu. No, lidi, vydržte chvilku, mám tady defekty, je to moje blbost, měl jsem... Můj procesák donate, takže... Jo, měl jsem to udělat jinak. Já to za chvilku přijmu. Tak, musím si to tady sporovnat, no. Sporovnat. Sporo. Tak. Kolik to vás to je 11? OK. Mobilní hry, tohleto. Ježiš, to mi to teda přidělalo v starosti. YouTube suby, a to musí dolů, tohle nahoru. Tak, Destiny, chatbox, overlay. Overlay stream, neměl jít semka, bude vidět. Jo, ještě kousek vejš. Jo, takhle to bude vypadat normálně. Overlay, overlay stream, tak. Sub sem, sub tam. Teď se to srovná, tak
Toto flipnem. Ježiš, to je bordel. Jo, a webka. Počkat, webka je správně. Jo, super. Tak Destiny rozkníháme. Už to... jsi zase u toho a chrchláš tady, je tě... ten čaj, tím. Říkám ti, furt, úplně to, ty cigára ti nedělají dobře, chrchláš, ale... To nedělají cigáro. Ne. Řekni suchý vzduch. Jenom ty myslí, že to dají, se nedá ani dejchat, když to odevře ti dveře. Ale prostě pití, nic nepiješ. No a, neumíš no to má babička pravdu, teďka tě musím zhejtit taky, jako pokud nebudeš pít, tak budeš mrtvej. No to je dobře, aspoň konečně od nich budu mít pokoj. Musíš to brát pozitivně, kámo. Jsem tě pozval, já si udělat to posraný pití nebo jebí. Jo, vem si vodu, to je nejlepší. Teď já tady pití mám, víš co? to nejlepší. No to je to druhý nejlepší. Tak lidi, víc nevyscreenuju ten obraz, protože to nende, ale to snad vám nevadí. Počkej. Já mám prej nějaký problém, mám tady vykřičník, aktivita, trénink, prej seš aktivní nebo co? Inspekce. Co chci připojit, ty kokos. Vysmašit. Mašit. Do mě to nejde. Odebrat z přátel, pozvat do fraje. Ale já se chci joinout. To nejde. Promiň, dál, teď žiju. No, jasně. Hlavně to zkusej. Jo, já to spolknu a bude. Ale já bych to vlastně hodil někde. Co ty to děláš? No, babičky jsou super, lidi. Když jsi to pozběl, tak už můžeš to. Jo, takhle. Bohužel. No, si to ohřej, bude super. Tak. Oh yeah. A? Takže co je s tím obrazem? Vitamin B, vitamin C a vitamin F a nebo vitamin pauza, to by bylo docela dobré. Takže teďka to vypadá, že je to srovnaný, dobrá. Dobrá. A chybí tam kousek T, takže z toho lidi nic nedělejte. Vás to nevytrhne, že? What? Ale koukám, že se nám Destiny asi zabagovalo. Jo. Takže toto nebude fungovat. Ale moment. Bude to trošku náročnější. Záznam hry. Destiny. Kop. Tak. A tohle bude dobré, pokud to nebudu pořád měnit, že? Snímat určitý okno. Je to tak? Ne, ono to nefunguje, to si dělá prdel. Jako z jakého důvodu? Vynutit škálování 0000 1500 taky nejde. Pff. Tak, teďka už to bude v pořádku. Můj prcák donate, ten bych mohl ještě posunout. Já ho dám dneska nahoru. Nebo ne, dáme ho sem nalevo. To vidět. Trošku. Takhle ještě kousek. Tak.
A můžu vám doporučit to, že to bude všecko v lidu. Destiny Cup. Tak, můžeme jít na to? Kirito. Hello. Jste tam, pane? Petr, pane. Asi to ještě není. Poslouchej sirény. Tak to nějak zahájíme. Pak uvidíme. No a ještě abych to nezakecal, tak samozřejmě, že vy z toho budete mít určitě taky. A pokud se dostanu, a to je můj cíl, už jsem to říkal kolikrát. Chci udělat větší soutěž, ale bohužel teďka to nejde. No. Jdem, než oni přijedou. Hele, tam je member, tam mám jít. What? Pojď sem. Jsem se ztratil. Dobře, já. Je dole. Tak teďka si aspoň vyzkouším, než tam Kirito dořeší ty své osobní věci a záležitosti. To tam asi houplo, nebo co? Jo, houplo, babi. Je lepší, když fakt nečekáte. Vždycky přijde něco do streamu. Já jsem, jo, jsem tady. Tak se taky musí někdo prostě, není jenom to, že furt na ní zvou, to je ho platný, protože já s těma práškama... Babička jich bere asi hodně málo, nebo má špatného doktora. Proto je tak nervní a lidi. Tak. Táhni do kšel. Tak jsem tu. Jo, dobrý. Já jsem na tebe mluvil, ale to nevadí. Čekaj, kde seš? No, já tě nemůžu nějak přijmout, mě to píše nějaký vykřičník, jako. Už jsem si to porovnal. Tak jsem ti poslal send, že jo, ale... Nevím. Teďka jsem na tom, na Titanu. Tak jsem tě lentnul znova. Jo, a to se dostanu jak? To musím odejít na mapu. Asi jo. Počkej, klany, že by to šlo tady. Invertes. Tak počkej chvíli. Mě tady zabijou. Mě zabijou. Já tak to nejdu. Ne, já to nechci zpátky. Charakter, equipped, jo, já jdu na direktor. Zkus to poslat znova. Pokud jsi v nějaký hře, tak to asi nejde, já nevím. Počkej. Taky podle toho, co ty máš hotový za kampaň. To já mám dělat Titana. A mám tam sledovat sirénu, nebo poslouchat sirénu. Počkej, tak já udělám mapa, destinace, na farmu. Tam tě pozvu, to bude jednodušší. Jo, tak jdem na farmu, tam se sejdem. Znásilníme. Ne, dáme si lunch meet. Papriku, když ti ji rozkrojí. Může být. Syrovou papriku, myslím, jako. No, normální papriku, ne. No. Syrová nemůže být, není to maso. Babička se zeptá, jestli pálí ta paprika. Já totiž jsem si zvyk teďko žrát hodně pálivý papriky, jasný. Já si myslím, že mám cukrovku, že furt žeru sladký. Spíš je to tím jídlem a tím stresem a vším možným.
stresem, no tak jestli je to stresem, tak já se půjdu asi... Oběsit. Někam. Já jsem kousek přesunul webku. Tak, třeba se... Jinak se těší na Warcrafty trojky, juhu. Ale tady masa, on má být nějaký remaster nebo něco, ne? Ne, tady masa. Jo, ten už mám objednaný. Já se těším zase na Darksider 3. Oni to jsou šilimáni, dělá to jiný studio, ale jsou tam původní autoři, protože oni odešli. A víš, co se mi nelíbí? Ne. Diablo na PC. Jakou? To nový Diablo, jak vymysleli. To ani o něm nevím, tyjo. Jsem ti pozval po vlánku. Jo, určitě. Určitě to nejde. Počkej, tabem. Zkus to poslat znova. Fajn. Počkej, už to mám. Nejmaj, to ještě jednou pro jistotu. Join the fry. Ale teďka už jsme... Jo, už se můžu napojit, předtím nevím. To si byl asi na jiný kampani, tak to nešlo. Prosím, čekejte while. Co je while? Connecting to bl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 
se v pořadníku a můj bože. Jo, už jsme spolu. Hej, tady je lidi. Takže já jdu nejdřív prodat nějaký věci lidi. No dobrá, nebo na to prdíme. Hele, teďka letím za tebou. Tyhle, já nemám ani řidičák na kolo, tyhle, a letím za tebou, jako. Ne, mám ty prdíme. Ne. Fake. Ne. Žádný gol mi nedáš, chlapče, ne? Žádný gol. Tak přistávám, jo? Jsem s tebou, kde seš, tyjo? A už tě vidím. Tak jdeme nejdřív zapařit golfa, a teda golfa, fotbal. Jo, tady hraju s nějakým týpkem. Kuka, máš... Ne. Jo, ty máš jedenáctku. Aha, tak počkej. Já budu sudí, hele, tohle byl faul. Jo, ale kdo koho fauloval? Nazdar. Hele, já půjdu tvoje mise dneska, ať je to trošku změna. Co ty bereš? Ale co, koukej na ten zadek. No, takže jsem holka, že jsem holka ve hře. Ukaž mi prdelku. Očmucháme, jo dobrý, tohle je docela dobrá gana, akorát trošku omezená v něčem, no. Když dáš teda F1 ten inventář, najdeš to? No, najdu. Já jdu prodat nějaký blbý věci. To nemusíš, dáš F1 a tam najdeš a zjistíš, co je horší, tak držíš F, ono se to prodá na místě a nemusíš nikam chodit. Jasný. Jo, tady je 134. Takže 92 pryč. 53 pryč. 73 pryč. 63 pryč. 135, tyhle, kolika já mám teďka? To si nasel, to mám rukavice. Co má větší, tak to si nasel zoom. 132 nemá cenu, abych měl v inventáři, že jo, když mám 135. No, jasný. Pryč. Tak, já ti to budu říkat, 70, úplně OP, pryč, hele, něco mi padlo, nějaký materiál. 90, pryč. Škoda, že ti to nemůžu přeposlat, že jo, ale to je od určitých levelů. No a proč to posílali, je to úplně jedno. A s ganama je to úplně stejný? No s ganama to máš samý. Čím silnější je ta gun, tak tím líp. Jo, 53, okej.
Tak, stovka. Tyže tím, že jsi větší level jak já, tak bys měl být lepší o dost. No, já jsem o dost horší, počkej, já jsem prodával teďka brňko. 73, 74, 90. Jsi na 85, jo. 89. 115 power. No tak to máš lepší, to ti droply pěkný věci, jako. 22, prodávám boty, 10. Ale to dělá jenom helma, rukavice, oblečení, boty a... To svíčko. Zase na chvíli. To nevím, jestli ji zapálím. Ale zapálíš. Zapálíš, pohodě. Nechala hodinu, možná. A ukáž, já to zapálím. Aby co děláš? Nepodpaluj ten strmeček, ještě nejsou Vánoce. No, vidíš to. Jo, přesně tak. Teďka mi to potvrdila. 98, to jsi mi prodat. Jamínka. 56. Děkuju. Hlavně to sežer. Jo, to sežeru hned. I s talířem. I s talířem. Jo, děkuju. No zbraně a gany nebudu prodávat, jako, ty si nechám. A je prodal. Jo. Nechal jsem si jenom dvě. Základní, primární a tu silnou. A tam je otázka, jestli chceš Firebust, Fullbust. Jasně, ohnivý nebo prostě tak, no. Já jdu na rychlo. Trojitej jump, ten si dám určitě. Tyvo, já prej mám jenom dva upgrady a já jsem tady dal tři. Knife jungler. Takže vlastně něco v džungli, jakože s nožem. Ty vole, to bude dobrý. OK. Tak idem. Pustni mě na nějakou tu svoji misi a tě boostnem. Tak, kam půjdem? A ty to nemáš odemčení, aha. Můžeš jít buď na Titan, nebo nějaký jiný věci. A mám tady nějaký kamarády, koukám, nějaký questy, tak když tak můžeš jít se mnou možná, ne? Ale zkusíme to sem. Tady vidím quest hned jeden, dva questíky. Dobrá. Hele, nějakej přizdi sráč se na mě nalepil, nevíš, kdo to je? To budu já a ty. Bami dva. Okej. Okay. Je, yeah, vypka lidi. Jo, já jsem říkal, že se dneska oholím, jsem na to úplně zapomněl. A vidíš, co děláš. Nevidím. Bohužel, nevidím. A jak se na tu lopatu sedá? No tak taky normálně si poslední čobo jdeš dál. Ty ještě aby ti nezaskočilo, já s tím radši přestanu. V pohodě, když mluvíš, tak ne. Jo takhle, tak to je taková ta pauza. Předtím než začne film, jo. To víš, ale tady vidím quest. Ty už jsi tak daleko, mě to poustlo od tebe docela. Hej, týpek, já ti budu krejt záda, jo. Pokud možná. Co je ta pistolka, dobře? Jo, tohle jsem ještě neudělal za celou dobu, tyhle. To neuděláš, pojď. Dobře, počkej, ale vydrž. Já ho neviděl. Držím za tebou. Lidi, možná trošku šumí mikrofon, když přestanu mluvit, tak tam je takový menší šum, a to jsem zapomněl zmínit, streamujeme půl hodiny. Tak, tady jdem. Dun. That's one node online. It's like the signal's already amped. That was fast. Mně se líbí tahle ta gana a pak ještě jedna, ty. Mně se líbí to, co mám teď. Máme někoho, jdeme ho zvednout nebo na něj prdíme? Kropilo, baby, kropilo dál. A pak to začíná. Dobrý. Necháme ho prdět. Kde seš? Jo, tady. My to tady musíme defenzovat, že jo?
Dobrý, já jdu na blízko, mě to nebaví. Už tak mě nezvedej, jo? Ty kráso. Uf. Nezvedej se, počkej, já tě chvíli poslouchat nebudu, mě bolej uši, asi jsem dal sluchátka. Ne, on tak to komentuj za mě, může. Dík. Tak. Undo. A kde pak je sičák? Dobrý, nemůžu to sebrat. To samozřejmě budu nějak reagovat na tebe, ale je to těžší, když mám sluchátka dole, že jo? Mhm. Tohle je gana, lidi, to je epická nějaká. Čekám na tebe. Tak jítám jako Čech, jo, běžím za tebou. Budu se snažit tě hlídat, nebo prostě nějak to čekovat. Když ke mně vždycky vběhneš, tak já můžu dát večko. To bez těch sluchátek bohužel nejde, když mě bolej uši, já to vydržím tu hodinu. To bolí uška. No jo, mám pohodlný sluchátka. Pohodlné, ale bolej uši. Tried to make it so we never even laid eyes on a dreg to keep us safe, right? There's another word for a place. Čiže, že bych zkusil Destiny jen tak na chvíli na ovladači. Krásu, to se ti běhá pěkně z těžko. Já jako jsem dřív pařil docela, třeba znáš hru Black? Black. Bylo to na PS2? Ne, na PS... Jo, možná... Jo, vlastně bylo na PS2. To znám. To je hustěrna, to byla revoluční hra. Já jsem za intro dostal, když jsem ho sestříhal a předělal. Dostal jsem triple ban, jo. Ale mě informovali mě, že mě chtějí vymazat jakože channelu, že jo. To bylo hustý. Jo, tady je to taky docela krutý, jo. Já mám rád dvě mapy tady z Destiny. Tady tu, protože je složitá. Mám rád všechny. Okay. Tak jde. Kdyby je ten další tady to zničit. Nemohl bys mě zanechat, že jo? Tam to není, tam je týpek. Ne, týpek. Dron. Jo, je tady taky týpek, kámo. Do prčic došly mi náboje, tady jich je víc. Kam zrháš, jdeš na slevy? Je Friday, to neznamená, že budeš tady. Jaj, moje abilita. Kde seš? Tady, tak super. Nahoře vyčištěno, můžem pokračovat. Nový objekt, následuj někoho. No, pistolka na dálku je na prd. Já bych ti hodil moji genu, hele, přistávaj tady na severu. Tady je truhla. Tak si ji nech. No tak to projdi už. Dobře, Maser se učí bunny hopy. Je Call of Duty, plynový kanály. Tak super. A jak mi naběh. Heftorna. Máme nasledovat nějaký Heftorn koordinátory, tak. Takže vlastně nějakou pozici.
Ty pak seš? Jo, tamhle nahoře. No, to bouchu. No, já chodím do kanále. No, tady je bedínka. Jo. Aj. Jo, my budeme muset pak... Jo. Hrál jsi to, nebo jsi to nehrál? Já nevím, jestli ti můžu trošku zaspamovat, že jo? Co? Že pak budeme muset jít nahoru. Vlastně teďka už jdem nahoru. Vezmu si autíčko. Brm brm, hoří to, ale nevadí to. To je dobrý. A tam je to docela, když máš nízký level, tak je to velký hard. Almost to your coordinates, Hawthorne. Good. I left supplies there that I had to abandon in a hurry a while back. Supplies for the farm? For the city. But when you all got attacked, I dropped everything. Ne, pořád nikdo nepíše, to je. The city sure doesn't need it anymore. We could use that stuff at the farm. A když jsem ho hrál poprvé v tom fríčku. Čím jsi to boostnu? Jsme tu. Jo. Tady máme nastartovat signál nebo něco takovýho. Takže dávej pozor. Tak jsem měl problém dostat se přes ten tunel, protože jsem nevěděl kudy jako. Hajzle! Já potom je hodil kudlou. Bylo hezký od toho. Jo, já vím. Je to čisté. Hele. Mám nějaký roh, nebo pilot, nebo co to tady. Všichni? Já do toho nebude sakra. Já ještě 8, ale to nevá. Trošku vej si měl mířit. Jo, dík. Mě by zajímalo, jestli jde zničit, protože... Mě to s tebou baví je, a baví mě to i s tím s Vagimanem, jenže já nevím fakt, co s ním je lidi. Asi zahraju s každým. Mm-hmm. Že když máte osobní problémy, tak je prostě netahejte ani do streamu. To je fakt nejhorší, co může být. Do prčic, teďka mi došly náboje. No, super. Kde jsou? Kde se nesou? V lese. Dobrý. Bylo easy. Mám nový boty, 4.1. Lehký armor. Myslíš, že mě zabijou, když si to zkusím, co to má? Boty do roboty. 154 to má, ty jo, tak to jdu. Takže tyhle ty prodám. Kdybyste náhodou chtěli koupit, prodám vám je za korunu 50, jo. Budou na e-shopu Maser.cz. Mně se líbí, že tady je to dělaný tak, že to žádný copyright není, že jo? Že ty autoři se fakt inspirovali podle těch starých her. Těch bugů je tady tak nějak minimálně. A hlavně Blizzard se stará i o ty staré hry, což v dnešní době je úplně na prd. Jo. A máme hlavní cíl. Počkej, já ho bašnu. Ještě jednou, pojď sem. Tak je down. Co bylo rychle. Tak ve dvou je to vždycky rychlejší, ne? Ano, protože si nestrkáš hadici jenom do nosu a do zadku. Level up.
Lol, co jsem to řekl? Můžu si naskočit? Nemůžu. Dobře, já si vezmu to poškozené. Dostal jsem nějaký krystal. Asi energetický krystaly. No a PUBG už je mrtvý. Já jsem to měl tenkrát koupit, když to stálo nějakých 250 korun v té betě nebo alfě. Teďka bysme měli jít dolů, jestli se nepletu, ne? No teďkom pojedem, počkej, já ti řek. Mapa, teďkom pojedem, kde jsme? Tam jsem. Ne, valí se nám sud. Nechce, posílá donate. Počkej, až to uvidíš na streamu, tyjo. Fakt mě nechceš vzít? Bylo by to docela dobrý. Tak padej dolů, jo. Nebo počkej, já tam se běhnu. Čím to boostuješ, že jako takhle vystřelíš? Něco zkusím, jump. Ty krásu, to jsem jen tak. Revive! Počkej, já tě nemůžu zachránit, ty vole. A tady spadnu. Můžeš, jsem nahoře. Jo, dobrý. Děkuji. No vidíš, děkuji. Já už nemáš nic, ty. Světelný boty od Masera. Zadara. Jak to, že mizíš? Ty můžeš být neviditelný, jo. Lol. A čím? Můžeš mi odpovědět, děkuju. Čím seš neviditelný, čím seš ghast? O 10 minut později. Moment later. Jo, tady jsou taky malý questy. Tady bude přistávat raketa. Ale tam je truhla dole. Try dismantling one and taking a close look at the insides. Collection. No, dostal jsem 50. Kolik jsi dostal ty? Tam, já jsem na to nekoukal, ale tady někde jsou nepřátel. No, nahoře se budou sem lítat helikoptéry. This core, it's acting as a kind of broadband amplifier. Their signal is blocking transmissions all across the dial. Já mám těžký náboje. There's a signal antenna nearby. I can use the core to try to find the source of whatever the fallen are doing. Jseš kousek ode mě. Mně se líbí to prostředí, ono je to docela. Jo, vidím. Už máš 12 ty, Šimane. Jo, taky další věc, co si vzpomínám, tady máme defovat, aby nám to nenerfli, že jo. Mě svědí oko. Nemáš vidličku na půjčení? Nemám. To je škoda. Kde jsou šilimáni? Jak se klepou, když je jim zima v létě? Ty kráso, on mi utek. Zase! Můj skill. Já jdu dolů a ty hlídej nahoře. Počkej, kde jsou? Počkej, tady má někdo 46, jako jo. Je docela fake. Ne, fake, ale... To prčic. Ne, teďka by se mi hodili, hej, jsou tady ty titáni, nebo já nevím, jak se jim říká. No. Tak jo, hoši, jdete dolů. Nebo Maser jde dolů, Maser is down. No, moje abilitka je v čudu. Jej! Tak já to beru zadem.
Ty neviditelný mě štvou. Jo, to jsou... Oni jsou hned tam a... Oni se dají vyčekovat, ale to je trošku problém, no. Kurňa, kolik vás tu je? Všichni mě chtějí dát follow, subscribe a všecko. A dokonce přispět i na ten procesor. Legana na úplně na shit. I found the source. It's underground. Deep underground. That figures. Fall in love dark places. Especially with the Red Legion all over the dead zone. Tohle to vůbec nežere. A sere, to vůbec nežere. Tak pojď down, vole. Wow, počkejte hoši, počkat. Jo. Já nic nevidím, help. Mě někdo bral ze zadu. To jsou ale hovada. Když to máš rád ze zadu. Já? A ze zadu? Ani náhodou. Kam mi utekli? Rayman do akce. Je, já se trefil, ale málo. Ne, došli náboje. Tak jdem bašovat. Super. Paráda. Tak kolik nám toho zbývá? Čekám na tebe. Najdi nějakou zpětnou vazbu. Co je source v češtině? To nevím. Kirito. Co? Co je source? Říkám, čekám na tebe. Ale co je source česky? Něco zachránit. Že máme zachránit zpětnou vazbu, jo. jak si to mám přeložit, počkat. Proto já ty hry radši nepřekládám. Ta čeština, tyve, já miluju naši češtinu, to jo. No, serem. Jo, už běžím, mám tady společnost, víš, ono je to těžší. Na společnost se vypadní a skoč jdou. Nemůžu. Oši. Počkej, už jsem za tebou. Au. Tak už to bude dobrý, jo? A jdeme do tunelu. Tady jsem nikdy nebyl. Jako vážně. No jako vážně, hele, máme tady hned bednu. Ne. Zase 50, kolik jsi dostal ty? Určitě 100. No ty vole. Já dostávám jako podpora 50, no tak to je teda žalostné. Tyhle, budu žalovat tu planetu za to, že mi nedávají tolik, kolik mají dávat, jako. Takže, Scavenger Den. European Dead Zone, takže Evropská mrtvá zóna. Já to beru zleva. Hej, to vyjde. Okay. Kde je Šuliman? Je, jsem si tě splet. Dobře. Děláš si prdel, budeš mě kuchat nožem? No, hoši z naší planety. Co jiného to má dělat? No, poslat mi donate, že jo? Ty vole, kde jsou? Oni jsou nějaký pomalí. Jo, to seš ty. Jdeme nahoru. Jo, tak já tam vyskočím. Máme to před sebou někde. No tady nahoře. Aha. Kde jsou?
They're really built up down here. Takový milovaný koloběžka mám rád, jako. So we can clear it out for good. Hej, tady jsou další, já ti to vyčistím. Já to beru z druhé strany. Dobrá. Ty jsi levopravák a já jsem pravolevák. Taky dobrý. Jo. Mrtvola! Hele, pojď sem. Kde jsi? Jo, dobré, báš, pokud to máš vybustěný, jo. Ještě jsem ho stačil kuchnout, než jsi ho dokuchal, ty. Já rozstřílel. No a dál? Jdeme tím tunelem. Jakým, jo, tady tím. Máš říct, hele, rozsvič lampičku a pokračuj za mnou. Víš, že mám, světlici v zadku. Tohle to nesnáším. No, tak se připrav, určitě tady bude nějaká garda. Tě. No to bude jenom. Ne, došly náboje právě v nevhod. Tam je Lord nebo něco takovýho nahoře. Po něm střílím. Jo. A to je hlavní cíl. Mám to. Já si beru nuby, jo. OK. Ne, bomba, bomba. Kde je tam bossy, kde je ten bossy tady? Někde nahoře, oni ho krejou. Ty vole, to je doba, než ho ubodá. Ještě jednu ránu a jsem mrtvej, jo, jako. Už jsem mrtvej. Jo. Just before you took out that captain, I fried all the broadcast capabilities. No more jamming. To je armor, jo. Ale tady Benna. Lol. A jo. 1850. Počkej, já se podívám na F1, jestli nemám něco lepšího. Nějakou dvojku. 70. Jo, a jdu prodávat nějaký věci. Ať můžu něco sebrat. 36, 31. Tak lidi, za chvíli budem končit. Jste naštvaní, nebo jste spokojení konečně? Ale máme 53, říkali jsme tak hodinku. Nebo jsem říkal hodinku. Hele, 152. Tyhle teďka mi padly docela dobrý ruce, jako. Ještě kdybych tady, no bohužel nějaký Helmut tady nebude. Boty. 88 prodám. No a to je tak všecko. Hele, já mám level up, nebo co? No jo. Co to je? Swarm granáty. A nebo... To je RPG. Mrtvá střela, co je lepší? Jakože, že ty granáty se... Ten granát se rozprskne do okolí. Aby... To na tobě, ty granáty. Ta jakoby třetí zbraň, co je, tak tam já to neřeším, tam je mi to jedno. Jo, počkej. Já si dám... Co si dám tady? Já si dám fúzi asi. No ale nejdřív si dám WC. Dej si WC.
Tak lidi, už jsem zpátky, Kiri, to jsi šťastný, že jsem zpátky, tak... To víš. Jo, ok. Ty jsem se na něco chtěl podívat. Tady, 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 tady. Dobrá, dobrá. Ještě nemá splněný. Lol. Ty jsi mi někam vymizel. Jo, tady jsi. Zpátky, ne? Jo, počkej, teďka nahoru, nebo jak to je? No, zpátky dolů. Tyhle, víš, že já nerad chodím zpátky po schodech. Nebo jsem ti to neřekl. Neřekl jsem ti to a nezdělil, že jo? Mhm. Ach jo. A úzký prostory přímo nesnáším. Teda... Tyhle hře já je miluji. No, teda pokud nejsou vlhký. To ještě nezežral. Zežral, bo. Jsi blbej. Tady máš jednu činčaráka, jo? Co to je? Co to je? Tady! Pozdravuj babičku a že jí přeju krásný den. Mám tě pozdravovat. Od koho? Mám od kámoše, co kecáme. Já myslel, že mi dávají zase něco k žrádu. Tam máš, ještě to nesmět, už to doje. To je dobrý. Ani to nevíš, abych... Musíš to vylízat. Tak to mám plný, že se už přesuní to. Lízej, lízej, lízej. Já i ten talíř vomíš, prostě, chápeš? Čau, čau. Tak, vydrž chvilku, já si tady něco jenom přenastavím. Chceš to namazat? Ano, chtěl bych to namazat. Počkej, kudy mám máme jdu. A nevím, kudy jsme přišli. Wow. My musíme jít dolů. Jsem z toho zelený, jaký máš talíř, chápeš to? Já nevím, kudy jsme přišli, to je jedno. Já ti to ukážu, já už si to pamatuju. Mám tu fotosyntézu v paměti. Saturation, budu přepálený. Ne, chci být černobílej. Já můžu být šmoula, no. Tohle docela by se hodilo, zkusím ten green screen, když je vidět. Klíč barvy. Lidi, pokud jste neviděli tutoriál, tak se na něj podívejte, prohrabte můj kanál a najdete tam, když začínáte, tak za bílýho denního světla se dá udělat green screen, že... Jeďže já vám to nemůžu ukázat, ach jo. Bude vidět i hra a vy vidět nebudete, budete vidět úplně perfektně. No. Já se nechám super zelený. Akorát se přetáhnu trošku. Tak na téhle mapě to máme hotový. Jo. Takže se musíme vrátit, tady ještě nějaký dodatek, co si na tom začátku. A tady jsem něco našel. Raid Gear, tam bychom mohli. Splnit misi. No tak půjdem. OK. OK. Trošku se vám budu zdrnit. Kvěčko. Počkej, nelívnul jsem to teďka. No. Uf. Doufám, že ne. Jo, lívnul. Pošli mi to znova, prosím tě. Tyjo. Nepako. Tvoje Šrek by mě nezáviděl teďka. Dostal bych od něj přes zubu. Nelívnul. Ne, a já tě nevidím na mapě. Protože já vylez z toho tunelu. Ach jo. Je to bylo dolů. Tyhle... Jo, už tě vidím, fuj, už jsem sálek. No. To je po těch schodech nahoru, že jo? Když půjdeš za mnou, tak tady je quest. Já vím, ale já se tě ptám, ne, že když půjdu za tebou, to je po těch schodech. Musíš odpovídat na to, co se tě ptám. Spíš jo, já nevím, já už si to nepamatuju, tu cestu. Chlastej ten čaj, tady máš ještě... Chlastej, dělej, makej. Já jsem zabloudil asi, ne, dobrý, už jsem venku, nejsem venku. A buď rád, že máš takovou babi, tyhle. Já to vysvětlovat nebudu, z jakého důvodu. Pojď! Jsem taky krásný. Trošku problém se skákáním, jo.
Tady na ten shooter. Tady. Oh, help me, help me, help Já bych me. Rád, ale jsem od tebe ještě kus daleko a pořád padám dolů. A našel tank? Sič tank. Jo, jak jsme se včera vozili, hele, ty umíráš. 4 minuty trošku. Na to mám, abych tě doběh, nebo co? Počkej. No. Potřebuji pomoct sundat ten tank. No já se snažím. Co jsem ti říkal? To běžíme zase zpátky tunelem. Tak. Au, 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 au. Od tebe jsem hodně daleko, teďka mi to neukazuje. Helpný. Víš? Jo, dík, ale... Už mě štveš. Super. Dost tak daleko ode mě nejseš. Jo, jsem. Kde? Teďka jsem po něm hodil knajfu. Máme na to 3 minuty, aby jsme ho sundali, jo? No, tak to bude docela rachot. Protože ani ve 4, co si pamatuju na tyhle části, nebylo možné ho sundat. Aspoň já ten... Já ho sundal vždycky sám. Co vím. Jo, ty jsi tady. Jo, ten... nohou mu střílej. Já vím. Seber to. Nemůžu to se... Jo, počkej. Deploy, dělej, depuj to. Tak. Koule. Jmenuje se Koule. Bude se koulet. Au, to bolelo, víš to? Tenhle je easy podle mě. On si nevidí pod nos. Hajzle. Kdybychom to splnili na poprvé, co? Tak ne, no, dobrá. Kolik máme času? Minutu 47. Ještě zbývá jeden. Pojď ty šmejde, jsi mrtvej. Já to říkal. Kde je ten poslední? Co? Co? Then we blew it up. Impressive. Vše fuč. No máme hotovo. To je bedna, jo. Jo. Tak schválně, dostanu 50, typneš si? A nebo dostanu 100? To dostaneš víc už. Dobře, jak 240, no. No, to... Ještě 137, tohle stane. Tak lidi, my se s váma rozloučíme. My jsme splnili nějaké ty challenge a pokud se vám to bude líbit, nezapomeňte nějaký komentáře, nějaký hype, nějaký ty zduřený palce nahoru dolů, hlavně synchrlátka, svůj penis ochočit na mém channelu. A zase příště. Takže zduř burst. Chceš něco dodat, Kirito? Ne, už se těším na další. Já se taky těším. Mějte se fanfárově. Příště nebudu zelený. Jo. Jo.